Zdravím lidi, pojďme vlastně u svého nového videa. V dnešním videu si řekneme pravdu o tom, jak jsem okradl fanouška, jo? Protože hodně lidí mě obvinuje z toho, že jsem okradl fanouška. Je těch komentářů fakt stovky, jo, ve zkratce. Když se pojďme videa na tajistom kanále, tak mluvím konkrétně o tajistom videu, kde jsem se potají dostal do jeho banky, jo. V úzovkách potají, nechci říkat, že to bylo fake nebo tak, protože nebylo fake, ale řekl jsem na svém streamu, že pokud mi dáte přístup do banky, tak možná jako z vás překvapím. A to se tak jak stalo. Celý tohle video je o tom, jak fanouškům dám do banky pety, a tady je jedna velká moje chyba, kterou jsem na začátku nezvýraznil. Každopádně jde o to, že tady jsem šel do své banky. V kolika bankách okay. Já jsem pozván, jo? Jsem pozván do... Takže tady ukazuju invite do těch bank, jo? Že prostě jsem pozván do společnosti z bank. A tady jsem řekl něco, co jsem potom v zápětí dělal trošku jinak, jo? Takže... 50 bank s tím, že ta Vestří bance, on tady má jenom 50... Jo, tady upozorňuji, že mám v té Vestří bance dá 50 miliard. A tady právě jsem řekl tu špatnou frázi s tím, že pojďme se do nějakých bank, oni s tím nikdo nepočítá, ale to jsem ještě stále ve své bance a beru si ze své banky své pety. Důkladně se podívejte, jo? A nemám tady ani nějak jakoby zajímavý pety. No a pojďme udělat takový malinký prank na mý fanoušky, protože nejspíš nikdo netuší o tom, že se někdy někomu joinu do banky, když ne jiné, tak dneska to trochu změním. Vezmeme si tady tu koči, jo. Tady to přesně vidíte, to je stále moje banka, tady to vidíte, že tady je napsáno buba.cz.xd, to znamená, že ta banka je moje a jsou to mý pety a to, co si z toho beru, tak je moje, jo. Ani nemám tady to tlačítko, že bych mohl opustit tu banku, lidi. Ale to je skutečně všechno, co jsem měl ve své bance, mám tam spousty Dark Matter petů a možná až dokonce, když zapnu Roblox, protože to vám ukážu, protože fakt bych nerad byl osvědčen z toho, že jsem skemer, když jsem nikoho neskemnul a vždycky jsem se snažil všem rozdat všechno tak, jak to má být a podle nějakých pravidel, podle nějakých jako věcí, které jsem slíbil, no, ke kterým jsem se zavázal v úvozovkách, že jsem třeba napsal v nadpisu nebo v popisu. No a když se podívám na svůj server takhle a joinu se na tu svoji banku, tak jsem si vytáhl ze své banky jo, tady ty věci nějaký. Vezmu si. Já bych jenom zmínil, že toho maskota, toho Signature Rainbow, jsem dostal od jednoho z vás, jo. Dostal jsem ho konkrétně asi od Fresh Froga typu, myslím si, že to byl on, takže mu děkuju takhle ještě zpětně, pokud to byl on, už se nepamatuju, je to dávno. Tohle se dá můj Roblox, tady vidíte ta banky a když si dám svoji banku a si jdu úplně dolů, tak tady vidíte toho norma, ty pety přesně, který vidíte v tom videjku, jo. Že pojďte se ještě jednou důkladně, tady vidíte úplně ty stejný pety, jo, nefejkuju to, prostě takhle je, jo, vidíte, že tady to, je to takhle přesně, jako by to bylo, jo. Myslím, že dá jsem nějaký vzal, jo, tady vidíte to medvídka, tohle to bílý, tohle tu kravičku, je to prostě moje banka, jo. A já jsem to ze své banky vzal, dal jsem to fanouškovi a mohlo to vypadat tak, že to beru někomu cizímu z banky. Vezmu si je k sobě. Jo, k sobě. Ale chtěl bych jenom tady říct, že ty věci, které jsem si vzal, tak jsou fakticky z mý banky. Jo? Ono to vypadá, jako kdybych to bral někomu, já bych si nedovolil někomu vzít a nedát mu minimálně dvojnásobek. Vím, že možná v tom videjku jsem někomu vzal 1 miliardu gemů a dal jsem mu 2 miliardy, takže já si pozor, že jsem vzal miliardu navíc, jo? Protože 2 minus 1 je 1, že? Takže chápete, furt je plus 1 miliarda. Každopádně určitě bych si nedovolil nějakou exkluzivku někomu čornout, jo, nebo vzít, jo. Konec konců já tady těch invitů do té banky mám spousty. Kliknu třeba tady na Leošku 38 nebo Leoška 38, tak tady vidíme tady jeho banku a jo, má to docela zajímavé, tady normálního Heroka hustý a já mu tam takhle vložím nějaký drobnosti, schválně z toho všimne, že mu tam dám třeba 8 tady z těch Safari Ketegen, tak for fun, jo, tak má je tam, samozřejmě nedovolil bych si někomu něco vzít a nedat mu za to nějakou náhradu, jo, lidi, tohle to je prostě praštěný a nevím, za koho mě máte. Ještě je taková vtipná věc tady z toho videu, že jste potom začali psát, že ten Signature maskot má velkou hodnotu, vy jste napsali, že údaje toho Signature maskota můžete získat pouze, když se k vám připojí Preston a dávám ho, nebo tak nějak, někdo tady takhle psal. Tady se někdo zeptal, že jestli vím, že ten Signature maskot má cenu okolo 90 bilionů a jo, tady se někdo hádá, že dokonce 190, což je blbost. Nemá, myslím si, že kolem 90, ale nechci kecat, každopádně samozřejmě existuje něco jako Cosmic Values, když si tady kliknu a dám si tady exkluzivku a napíšu sem Signature, tak tady ho vidím, že normální má hodnotu 185 miliard. Jo, to je Rainbow, takže to je on. To je on a vidíte, že ta cena dokonce jde nahoru, ale já se podle tohohle nebudu inspirovat, jo, protože pro mě to není nějak relevant. Ale co se vám všem tímhle videem říct je to, že já si uvědomuji svoji chybu, nebo respektive zjistil jsem, že ten pet má velkou hodnotu, tak jsem se rozhodl, že ho koupím znovu. Teď se ptáte, jak těch petů není moc, je jich pouze 3000. No a to byl moment, kdy vlastně jsem na streamu dostal požadavek, jestli bych toho nechtěl od právě Tima, jo, který mi ho chce dát za toho Huge. A kdybyste nevěděli za jakýho, tak s Timem jsem to komunikoval na streamu a chtěl ho teda konkrétně za tohohle Huge Nightfall Wolfa. Údajně tam má větší hodnotu. Já tam asi něco málo tam prodělám, ale pošlu mu ho. A samozřejmě, jak říkám, lidi, já bych se nedovolil nikoho skemnout. Je to něco, proti čemu bojuju. Nedávno jsem dokonce vyhrotil nějakýho TikTok
streamera, který se vydával za mě a chtěl pod vás Huge a Petty a tak. Dokonce jsem se pro jistotu natáčel, protože jsem věděl, že bys to možná někdy mohl hodit. Tak protože já takové blbosti, tak jenom jako poukazuju na to, že se mi něco podobného stalo a na lidi jako seš ty mám alergii, vylože. Každopádně jo, měl jsem i konfrontaci s jedním tady s tím TikTok streamerem, který streamoval právě pode mnou, jo, a dajte se pozor na skemy lidi. Když jsme u toho, já vám to tady asi udělám na to samostatný videjko, kdybyste chtěli, dejte mi vědět dole v komentářích. Co vám chtěl říct je to, že já jsem si nedovolil nikdy nikomu nic sebrat a hoši dokonce tady máme tady zpátky toho Signature Big Maskota. A někomu ho mu z vás ho možná rozdám. Schválně, pojďme se pojat, kolik by lidi za něj dali. Pojďme s tím do Trading Plaza, co by za něj lidi dali, protože někdo psal, že tam má hodnotu 90 miliard. Jo, já osobně si myslím, že má hodnotu třeba 50 miliard, schválně, jestli by ho někdo dokázal koupit. Tak jo, jsme v profesionální Trading Plaze, bohužel sem ho přesně asi nemůžu úplně dát. Ale zkusím ho dát třeba za 100 bilionů, schválně. Ne. Bohužel to nejde. Tak schválně pojďme si tady vzít tady ten stánek. Necháme to tady chvíli za 100 miliard. To si myslím, že taková decentní cena, protože se psali, že to má více než 100 miliard hodnotu, tak uvidíme, jestli někdo koupí. OK, jsme zpátky a vypadá to, že to nikdo nekoupil. Co tady někdo psal? Někdo tady něco psal? Selling, tak co se zeptáme? Hele, tady někdo je, že by to někdo koupil? Ne, vůbec se to nezaujímalo. Jo, takže 100 miliard asi nemá úplně hodnotu, nebo možná jo, ale fakt je to jenom pro někoho, kdyby to třeba koupil. Tak zkusil jsem se tady schválně ještě zeptat takhle v chatu, kolik by za to borci dali, tak schválně uvidíme, protože já ho tady takhle mám a je to docela on, jo, když se pojďte, tak s tím ikon tady takhle můžu běhat a schválně si někdo něco dá za to. Za 30 miliard by to prej koupil, tak to je blbost to jako, protože já jsem na to dával něco kolem 90 teďko, nebo 100 dokonce. Koupil jsem to za přepal, ale koupil jsem to hlavně kvůli tady s tomu videjku a pojď, zautoč, Big Maskote, Rainbowway, krása. To je normálně to sesekal jak blázen, co? Nějak se jsme stavili takhle odměnu. A těžko říct, jako za kolik bych to dokázal prodat, ale určitě bych to prodal líp než někdo tady z toho Huge Hellerok za 1 trilion. Kámo, kdo to je? Každopádně očividně teda. Tady se nám úplně nepoštěstí to prodat, ale chtěl jsem říct, že toho Big Maskota mám. Jo, nikomu jsem ho nevzal. A kdybych ho nikomu vzal, což se nestalo, jenom nutno zmínit, tak bych ho stejně vrátil, jo, nebojte, nejsem blázen, kdyby to měl takovou hodnotu. I kdyby to neměl takovou hodnotu, tak bych to vrátil prostě. To se nedělá někomu sebrat něco a nedát mu to, že jo. To jsou už skemy a já jsem striktně proti skemu. Ještě nenapadlo, že bychom tohohle prcka, tohohle Big Maskota Rainbow mohli ukázat mu střihači. Takže za ním jdu, on jde tam dál a ukáže mu a schválně, kolik by za něj dal. Zkus na něj získat totální přepal. Tak jo, Štěpo. Štěpo, halo, zdar, halo. A čus, co čau. Hele, něco pro tady mám, podívej se, už to běží, už tak to za náma běží, vydrž, počkej času. Nějaký pomalej nebo nevím kde, co to je? No protože to je velká věc, to velký věc nepřichází takhle rychle. Štěpo, ne. To by bylo trošku větší, ale věř mi, bude si to líbit. Štěpo, potřeboval bych oferku. Kolik by se to bylo ochotný dát? No nevím, za co. Jo, počkej, už to přišlo, jo? Ještě ne, nepřišlo. Ale už to běží, už, už to blíží, ne, už je to fakt blízko. Na rovinu. Kolik to má jako, počkej, už je tady. Ne, ještě ne. A už běží, že potom už ne, podívej se, hele, už tady kouši do toho, vidíš to? Boží. Vidíš? Jo. No jako, damage moc nedává, já vím, ale kolik by za něj dal? A co má s obličem? No je usměvavý, prostě, že si. Ne, nějaký nemocný, tak. Ne, je v pohodě, ještě je úplně normální. Kolik by za něj dal teda? Já nevím, za takovýho, jo, takového nemocného. Štěpo není nemocný, je zdravý, víc zdravý než ty kámo, v hlavě. No nevím, no za jako za postižený maskot asi nic moc. Kámo ale... Štěpo, kolik bys za něj dal? Na... 175 bilionů. OK, domluveno. Tak jo, dám si tady ofer. Jo. Tak jo, díky. No, ale zapni si oferku. Ne, dobrý, to takhle no, dobrý. Ale já chci ty gemy za něj, ne? No tak já myslím, že ti stačí jenom oferka. Ne, já chci koupit právě. Ho chci prát, Štěpo. Štěpo! A já se neprodám. Takže se s váma loučím, já vám děkuji za zimití, pokud se jak jste můžete dát like a odběr a uvidím se zase příště s ním, čau!